Přemýšlíš jako já o první stojce, jak by to šlo jenom províst? Máš problém s tím, že přepadáváš do zádu? A nebo naopak, nemůžeš vyšvihnout nohy nahoru? Než se pustíme do stojky, měl bys vědět, že je dobrý se rozcvičit. Nejprve rozcvičit ramena. A nesmíme zapomenout taky na zápěstí. Začni dělat stojku zády ke zdi. Tak se naučíš držet tělo rovně a bezpečně bez pádu dozadu. Ruce dej na šíři ramen a patama se opři o zeď. Čím díl v ní vydržíš, tím líp. Když cítíš, že přepadáváš přes záda, tak zatlač na prsty. A zase naopak, když cítíš, že přepadáváš přes břicho, zatlač na dlaně. Pokud makáš, progres přijde. Nezapomeň sledovat pro další typy pro street workout. Jo, a pokud nemáš ještě follow, tak ho tam koukej dát. Za like budu rád taky.